Policie zahájila úkony trestního řízení kvůli předvolební kampani SPD, Trikolory a Pro. Zatím 3 trestní oznámení padla kvůli volebnímu plakátu s textem Nedostatky ve zdravotnictví nevyřeší chirurgové z dovozu. Politici a jejich marketéři čelí podezření, že kontroverzním plakátem s mužem tmavé pleti podněcují k nenávisti vůči skupině osob. Jak se tato kampaň dotýká lékařů cizího původu? Poškozuje české zdravotnictví? Kolik lékařů ze zahraničí v Česku je a do jaké míry je na nich systém závislý? Hostem DVTV je vedoucí lékař stomatologické kliniky, docent Radek Munažet. Dobrý den. Dobrý den. Na úvod je potřeba ještě říci, že Radek Munažet kandiduje letos v krajských volbách v Hradci Králové za koalici Hlas samospráv. Přesně tak. Pane doktor, jak se vás, pane docente, jak se vás ten plakát dotýká? Já už od tyhle toho uskupení mě nic nepřekvapuje. Já musím říct, že aspoň to mohli udělat chytře, ale je to tak pro mě jako primitivní typ plakátu, který je nejlépe ignorovat. A jako ani snad jako normální člověk, který trošku přemýšlí, nemůže tohleto myslet vážně. A myslím si, že tady tomu uskupení padá opravdu asi preference a potřebují ještě volat nějaký rozruch, aby si je někdo všimnul. Ale spíš mě je divný, jak je to možný v právním státě vůbec takovýhle plakát jít s ním na veřejnost. To mně přijde opravdu dramatický. Je podle vás ta kampaň rasistická? No, já si myslím, že i malý dítě to musí vidět, že to je rasistický. A je to neférový hlavně. Zda kampaň porušuje české zákony, zda se politici a marketéři dopustili trestného činu, to rozhodne soud. Co když soud konstatuje, že je to právně v pořádku? Tak to bude špatný precedent, protože pak kde jsou ty hranice? Bude příště křišťálová noc, nebo co bude další věc? Já si myslím, že jsou věci prostě, jedna věc je hranice nějaký takový, řekneme, jakoby únosnosti lidí, co ještě jsou schopni uníst. Samozřejmě, že oni atakují svoji jakoby základnu voličskou, která je frustrovaná z nějakých ekonomických stavů a potřebují se jakoby aspoň mít nějakou pocit nadřazenosti nad někým, tak využijou takovýhle marketingovej jakoby tah. Mně to přijde nešťastný. Vnímal byste takové případné soudní rozhodnutí jako nějakým způsobem zlomové? Já si myslím, že ani si neumím představit, že by to proběhlo, že to je v pořádku. Protože pak, kde je ta hranice, tak příště tam dáme něco jiného, ještě horšího. Co ještě bude? Příště zaútočíme na skupinu s jinou sexuální orientací, po druhý zaútočíme s někým z jiným náboženstvím. To prostě není možný. Ve vyspělé společnosti mně to přijde jako za hranou tečka. K tomu víc není co dodat. Z procesních důvodů zatím nedošlo k soudnímu rozhodnutí rychle. Musí to proběhnout prostě řádným soudním řízením. Je toto podle vás alarmující, že to tam nějakou dobu ještě může viset? A já, jak jsem napůl Čech, napůl Syřan, takže narodil jsem se v Pardubicích, přestěhoval jsem se jako malý dítě s rodičema do Damašku, kde jsem vyrůstal, chodil jsem na základní školu, chodil jsem na gymnázium, na vysokou školu, po vysoké škole jsem se vrátil sem, takže jsem dokázal porovnávat ty dvě společnosti. A jako třeba nikdy jsem nezažil v Damašku, že by někdo z mých spolužáků třeba hejtoval, že slavíme doma Vánoce, nebo že máma není muslimka, nebo že mám babičku někde v zahraničí. Nikdy jsem to nezažil. A bylo to i neslušný jakoby rozlišovat, jestli ten člověk je odtud nebo odtud. V Čechách to zase tak úplně vzácný nebylo, i když jsem se já osobně de facto nikdy nesetkal s nějakým jakoby nepochopením, že jsem napůl cizinec. Možná je to tím, že mluvím dobře česky, že jsem se od mámy naučil, i když jsem do české školy nikdy nechodil, a možná, že mám i český jméno a měl jsem tady babičku, tak to tak nevnímám úplně. Ale chápu ty dva pohledy a myslím si, že to je i tím, že se otevřely ty hranice a ty závory na můj vkus taky hodně. A to jsem hodně pro, aby se využila jakoby ta pozitivní imigrace. Aby se stala Evropa a Česká republika aréna, kde závodějí nejlepší cizinci a dosahují nejlepších výsledků, aby jsme pro ně byli atraktivní. My nechceme, aby jsme byli noclehárna pro lidi, kteří se sem přijdou jenom odpočinout, nechtějí pracovat, a my jim naklepáváme polštářek a pak řešíme absurdně, jestli ten polštářek má být růžový nebo modrý. To je špatně. My bychom si trošku měli vzít vzor ze Spojených států, i když tam není všechno ideálně, je tam spousta chyb. A když se podíváme do Silicon Valley, prostě centrum vývoje, tak kolik tam je opravdu
Američanů s kšiltovkama. Tam jsou nejchytřejší lidi z celého světa, proto to jdou tak dopředu. A my, jestli nezačneme měnit svoje myšlení, tak to znamená jeden extrém sem pustit každýho a druhý extrém vypustit takovýhle rasisticky nechutný, jakoby komerční, řeknu, akt, aby vyhráli nějakých pár hlasů navíc, tak jako Evropa budeme ve velkých problémech. Na druhou stranu samozřejmě migrace přináší i řadu těch neblahých jevů a ta evropská společnost začíná být místy velmi naštvaná, protože některé ty věci, které třeba přinášejí zvyšující se kriminalitu ze strany migrantů, to nelze přehlížet. No to máte naprosto pravdu. Já vím spousta mých spolužáků, kteří studovali, jsou to inženýři, kteří odešli do Německa, začali pracovat, tak mi říkají, že někdy nechápou třeba německý systém, kdy přijdou lidi a ty bez vzdělání a oni vlastně, když se nenaučí německy, tak vlastně nikdo nenutí, aby začali pracovat, takže oni jsou závislí na dávkách. Ten jejich život v té mateřské zemi nebyl moc extra fajn, takže pro ně každá změna je, jako každý příjem je pozitivní a těch bohužel přibylo hodně. Já když se na to podívám, na ten koláč lidí, co sem přišlo a to sleduju, čtu facebookové stránky, který hovoří arabsky, to znamená, dokážu odvodit, proč tam odchází, tak 30% přišlo opravdu jako za ochranou a že potřebovali utíct, že jim hrozilo nebezpečí. Ale já si troufám říct, že 70% jsou opravdu ekonomičtí migranti. Na druhé straně, když já například učím na vysoké škole, vedu spousta postgraduantů, PhD studentů, tak vím, jak je těžký sem dostat schopného člověka, který je ochoten tady den a noc pracovat, publikovat. Já vlastně všichni postgraduanti, který teďka mám na starost, jsou cizinci. Dva, který mě skončili, jsou cizinci, protože opravdu oni byli schopni vydržet obrovský pracovní tlak a neměli moc čas na žádné zábavy. A my s nima děláme obrovský kvantum publikace, který zvedají úroveň ty univerzity. A tam bychom se měli zaměřit. My prostě nemůžeme, na zeměkouli je 7 miliard lidí a my sem nemůžeme vzít všechny, to je fakt. Ale problém je v tom, že taková ta jako dobrá míra, nevím, kde je přesně, ale nesmíme zapomenout, že západní svět dlouho plundroval ten jižní svět. A když se podíváme na Francii, na další státy, tak oni opravdu ty státy plundrovali, devastovali v Africe, v Ázii. A pak se nemůžeme divit, že to vyvolalo tam tak špatnou ekonomickou situaci, že ty lidi se museli přemístit. Na druhou stranu země, které nedokážou ochránit své hranice, se říká, že ztrácejí nárok na existenci. Ten systém je neefektivní. Řekněte mi, pane docente, jak ta kampaň může působit na další zdravotníky a nejen na ně, ale i na jiné profese, pokud to mají ti pracovníci tmavou pleť anebo cizí původ. Já se vás zeptám, kolikrát jsme se setkali v České republice s lékařem s africkým původem, který by se tady choval špatně. Kolikrát jsme se setkali s lékařem v nemocnici, cizincem, který by byl nějaký opravdu extrém nějakého zla. Já sám osobně neznám nikoho. Znám několik kolegů z afrických států, zubařů a jsou skvělí, jsou výborní. My totiž ty média to můžou postavit. Když bychom teďka tam si představili lékaře Mirečka z Básníků, tak to bude milý člověk, kterýho všichni budeme mít rádi a bude se nám líbit jeho čeština, ale to je přesně ten mediální obraz, který se teď tady vytvořil, který oni zneužívají a není férovej, protože nedávno se staral o moji tchyni lékař s africkým původem a byl úplně skvělej. Takže mně tohle to přijde. To je to samé, kdyby jsme někdo na sjezdovce v Rakousku český občan ukradne lyže, někde prostě bude to jedinec, který porušil všechny zákony a většina lidí to samozřejmě neudělá a postavila by se kampaň v Rakousku, už tady nechceme žádný turisty z Čech, který nevyřeší problém turistiky nebo ani turistického ruchu, to je jenom příměr. To prostě je urážející. Vemte si, co se dělo v Británii, proč, na čem byla postavena Brexitu? No, že nechtějí tam Poláci a lidi z východní Evropy. My jsme vlastně tam byli v ty pozici, že jsme ty nevítaný, ty špatný. A mně to přijde, že vždycky každý stát má nějaký stát, před kterým má mindrák a nad nějakou národností, který se jakoby povyšuje a pomaličku se to točí, až se dostanete do Spojených států, zase závidějí Švýcarům, který je berou, že jsou lepší než oni a pořád se to tak jakoby točí dokola. Ale je to asi lidský. Ale tohle to je extrém. A může to mít nějaký dlouhodobý dopad na ochotu a zájem zahraničních lékařů, zdravotníků pracovat v České republice? Já vám to řeknu takhle. Měl jsem postgraduanta, který skončil PhD u mě. Byl skvělej, byl chytrej.
A když skončil, tak mi říkal, já už to tady nevydržím, já jdu do Holandska. A odešel do Holandska a pracuje tam teďka. A co byl ten problém? On mi říkal, že se setkal několikrát ve vlaku, v autobuse s nějakým jakoby, takovým jakoby etnickou nenávistí. A mimochodem to byl ještě křesťan ke všemu. On mi říkal, mě furt nebavilo vysvětlovat jim, že já jsem slušný, že já tady nic špatného nedělám. Z druhé stránky mám teďka jednoho postgradnota, který teď bude končit, je syrského původu, teď začal pracovat na mý klinice. A je úplně skvělý a ten se úplně, jako, když ho potkáte někde, tak si budete myslet, že to je Franta z Horní Dolní a nepoznáte, že a tím je to v pořádku. A on se naučil velmi hezky česky. Je to těžký, je to hrozně těžký, ale my nemáme čím přijmout jakoby atrahovat ty cizince. A my je potřebujeme, ty vzdělaný cizince, když si to vezmeme logicky, když nám přijde sem lékař, který nám přijde hotový lékař ve 25 letech, nás nestál nic na základní škole, nestál nás nic celou dobu. Je to hotový produkt, který sem přichází, aby platil daně. To prostě je úplně špatně postavený. To ten člověk, který tohleto dělal, nemůže mít ani banální představu o ekonomice. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a pusťte si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.